Já jenom teďka došlo, jaká je ta interakce, když fantomka skočí na někoho z Grimstroke ulty? Ne ulty. No to se. Ne, o tom jenom jsem se zamyslel nad tímhle. Jako. Jako je to target spell, no? Je to target spell. Rychle zkusme nějaký a teď, lobby. A teď mám lepší otázku. Když hodí degru, fantomka, a má ten talent na ty tři degry, poletí jich šest? No, ovšem. Je to možný. No tak vzhledem k mému tiketu já musím dát Young. Kdyby tam měli cokoliv. OK. Mně se teda výrazně víc líbí ten pikluterý. Konečně nám to predali, že jo? Já už jsem čakal na ten velký moment, keď si konečně bude moct svoji kariére zakomentovat s jedným z najlepších bráchou Dota hráča na československé scéně. Je tu samozřejmě se mnou Surlovet, fakt jsem rád, actually já to těšil. Nakonec to stihol, ty mladé prsty. Ravej na menu. Vypočítané dobré. No, zkusí tentokrát, ale ty hasty by mohli Kranichovi pomoct. Ten už od dávných, pradávných časov, kde ještě žila Xena, kde ještě viac menej Herkules bol ten hlavný, tak už tedy ty hasty dostával pan Peťa Meluzina, teraz to ještě může otočit do nich velmi pekné kuky od Lukyňa, Kranich ještě celou tomu prežíva, jako si nakonec čtvorici hrdinou prišli divovat, ale ten stůl, en je tam pripravený od Maťka dokonale a Luteáci si prídu po jednoduché dva killy za Kranicha, absolutně dokonalý trade, jako by viacerý povedali, trade 2-0. Wow, neskutečná rotace. Tak to nebude mať úplně takovou velkou value, ale tu prichádza Smogo týmu Jan Kurito, rovno půjde jako prvý, může tam nájsť toho Liona, to je s Hexom, na pána ještě so štýlom, on si ho preč, a Lukino, ten tam pokryl úplně celou tu backlinku, jelo paní, tam skáče těž, Scream, nakonec nesiel o tom fajte urobiť nič, ale Arin, nakonec skúsi Lukina, ten ale na krála vyskočil na vrch Arinu, ale aj tak může do prdelky mlátiť. A po 17. minúte teda, no well, jeden support za supporta, pokračovat ale bude na Kuritovi, který to celé začal a možno to aj celé skončí, ale kráňa náš. Už si to najde Ravientyho, ten už ale predsa s tou tretkou, s tými Infuse Raindropami. Je celku beefy boy a pozri na ten Raviho build, ten už prostě pojde BKB. Mm. Jo, dost sa môže vypomstiť tentokrát pre tým Young, aj keď toho Roshana zničia veľmi rýchlo, Luteáci vyzerajú, že o tom netušia. Oni netušia absolútne nič, ten Roshan bude úplne zdarma. OK. Tušej, už tam běží Kentaur. No, ale přišel trošku neskoro, našel tam si se samo se sálit, a teda budete silent. Zaravíte tam skáčete, že ale ten Kentaur možná nebude ideální target. A Kranik tam skočil úplně dokonale, ty pánom Jagovci už ztratili trojicu hrdinou. Tam byla vypínačka od Kranika spolu s Lukíňom. Dvaja boomry raz zničili tuto mladou skvadru. Arin se bude snažit akorát odjít z preždíku, ale máš za 3 sekundy yellow pandič. Nestihl teda ale hodit ten sun úplně ideálně. Jako Jankovci získali akurát jeden kill, stále ten fight, ale teda očividně bude pokračovat. A těl iba support za support a teraz, ale Arin ještě může ukázat svoje kvality. Kranik aj tak odtěl odjde z Arkánu na Vezdry, bude mať ready všetko. A Arin, ten bude teraz velmi smutný, ten má svůj basher. On dočnul stun. No, jako dočel ho pekne, no, ale bohužel tam přijde Toss, Arin tam bude akurát zničený. A jak je to zaplatil Kranik životom, tak myslím, že možno aj Kurito by ho následovat, OK. No, a jsme doma, pan Samoses, jsme tam teda akorát dostali jednoho nepříjemného hada a vyzerá to, že Mavox jako to zničí už celé, tam jako momentálně fakt jako té 23. minutě zrazu přišlo to, co přesně nechceli Youngovci dosáhnout. Ta Medúza jich tam prostě ničí všetky, oni ju nemají jako zabít, absolutně ju nemají jako zabít. Oni to museli kajtit a fokusovat ty supporty, ale Arin tam skočil a instantně dostal stun. Ale... Tak je tam, toto skóre není tak hrozné, to je 3-5-3, každopádně pozri na to. Teraz prichádzajú Youngovci a skúsa ukázať nejakú tú poriadnu mladú silu. Jalopanic si dostal za 3/4 HPček, ale aj tak to nestačilo, aj tak tam príde otočka. Už sú tam Luteáci ready a nádeje pre tým Young sa veľmi rýchlo rozpodávajú Lulovec. Myslím, že si podľa mňa možno aj spokojný, že tej skvadre nehráš momentálne. Ne. Ja by som si rád zahral tady tú hru. Ale vyzeralo by úplne inak, že jo? Kdyby si tam byl ty. To už by skončilo v 10. Ale na vašu stranu 100%. Já nebudu říkat na jakou stranu reč. Ravienty už teda využil to jeho 9 sekundové BKB, snaží se tam ještě toho Liona dokonce vychytat zadu, jako ten by mal nakonec umřít, dostane bombo combo, ale je to akorát position for Lion, a když tam Maťko teda dostal jako by mírně vypleskáno, tak pro celé Mavox už má celý butterfly, který se mu tom akorát nese kurírom a já myslím, že toto je dávno rozhodnuté, pane Sudlovec. Jo, 27. minuta, hotovo, 20 vymalováno. Je pravda, že tady to je docela hodně těžký trounout. Nebo comebacknout na druhou stranu. No,
Kdyby to měli vyměněné, tu Medúzu a Urzu, a vyzeralo by to tak, by to šlo. Kurý to nakonec ale skočí, zkusí právě Mavoxa, zatím mu zobrali asi tak 200 many. Obrovská věc, Dark Willow tam přichází, damage mají normálně Youngovci na rozdávání, rozdali už asi 4 damage a pojdu dát ještě 5. damage, ne, pojdu dát nic, akorát můžu utěkat preč. Nikomu nezobrali ani HPčko, Mavox sice ztratil nějakou tu polovičku many, ale s tím Butterflyem myslím, že budu moc. Jednoducho klapci s tím Lutem to docela ukončí, dokonce dám ještě Kranikovi. Přišel aj ten krásný 9-sekundový BKP, otočil rovno do Arina, to tam už nebude, možná bude ten game winning fight, protože tu už Youngovci prostě nemají damage, nemají survive, nemají nič, nemají Surlovca a nemají absolutně nádej. Je tam GG, je tam well played a po 28. minutě velmi rychlá rektáž s Medúzou.